Dovolíte otázku, kdo byl zakladatelem obuvnické slávy Zlína? Tomáš Baťa nebo Jan Antonín Baťa? Jan Antonín Baťa. Samozřejmě Tomáš Baťa. Antonín Baťa. Taky ne, to řík. Nebo Tomáš? Nevím. Ne, já bych... Tak víte, co já řeknu Tomáš Baťa, ať nám řeknete, kdo do to byl, jo? Tomáš Baťa. Tomáš? Tomáš Baťa. Jan Antonín Baťa. Tomáš Baťa. Ten první. Tedy? Jan Baťa.